Ahoj, u tohle teplýho videa tě vítá Orny. A my si uděláme letní pecku, a což je zapečený lilek s rajčatovou omáčkou a s hovězím masem. A navrch dáme mozzarellu. Tak pojďte, jdeme na to. Ho! Musíme jít z pecky, protože fakt je vedro. My tady máme hovězí maso, už jsem letý, takže když jsem takhle začal, tak si uděláme hned suroviny, protože já mám nějaký suroviny. Mám ještě v lednice, tak vám řeknu, co tady mám. Mám tady zmiňovaný hovězí maso, samozřejmě lilek. Protlak, drcený rajčata, sůl, pepř, stínový cukr, strejda limetka, teta paprika, cibule, šery rajčátka, drcený česnek. Ptali jste se mě, jak ten česnek dělám, ptali jste mě i na Instagram. Je to vlastně klasicky voloupaný česnek, který je nadrcený nebo vlastně rozmixovaný tyčovým mixerem, jenom s olivovým olejem. Nepřidávám do toho nic. Žádnou sůl, bylinky, nic, prostě jenom takhle a vždycky si ochutím ten zbytek. Tak a teď nevím, kde jsem skončil. Jo, sůl, to nevím, jestli jsem říkal. A mám ještě připravenou v lednici mozzarellu. Myslím, že tam je petržel a ještě uvidíme. Tak pojďte, jdeme na to. A teď vás vítám u nového pořadu Kung Fu Panda. Orny, přestaň dělat kraviny a začni krájet cibuli. Jasně. Hele, máme tady cibuli, takže si ji přepulíme. Půlka nám stačí. My si to můžeme nakrájet na větší kousky, ať je ta cibule tam vidět. Takhle přesně, takhle se nám to líbí. Hop, hop, hop. A s cibulí jdeme do voku. Vok máme rozpálený, máme tam trošku vole, tak si tam přihodíme cibuli. My máme jen takovou trošku lehce, jsme ji ožehli tu cibuli, my ji nepotřebujeme nějakou spálenou nebo černou jakoby do guláše. Tady máme mletej hovězí krk, tak si to k tomu přihodíme. A maso si promícháme. Pojď kameraman, pojď, budeme pokračovat. Už se nám to skoro pálí, pojď, rychle. Ale jestli ne to maso, tak mě se tady pálí už půlka ksichtu. Jako tamhle tu budeš točit, jo. Takže kameraman to má vychytaný, ten to jde tamhle ze zadu pecky, takže já si budu tady tak jako v klidu vařit. Teď už nám maso se nám úplně luxusně dělá, trochu si ho míchnem a nějaký věci k tomu přihážem. Tohle si dám na stranu, ať se mi to pěkně nenahře, ono to pak pálí. Tak co tady máme, tak si tam dáme trošku protlaku, trošku to osolíme. Tyjo. Když vidím tu sůl, jak padá, už se těším na zimu, až bude trochu sněhu. Trošku vedro dneska, nevadí. Trošku cukru. Máme tady limetku, tak tam vystříkáme půlku limetky. Tady věc na zlobivý lidi, baseballka, takže to opepříme. Promícháme. Žíci drceného česneku. A teď to společně zarestujeme. Máme tady zelenou papriku, tak si ji na kostičky nakrájíme. Můžeme na větší, ať je to tam vidět, protože budeme mít ty šery rajčátka na půlky. A jdeme si to hodit do voku. Tohle je úplně přesný čas na paní papriku. Tak, běž tam. A maličko tu papriku zarestujeme. A do voku si přidáme i drcený rajčata. Máme to s tou vodou, dáme tam všechno a svaříme to. Tak, zamícháme si to. A když chcete být pořádně špinavý uvaření, tak prohazujte. Teď si maličku svaříme tu vodu, ať to nemáme takhle tekutý. Naplníme si to do lilku a lilek si dáme zapít a máme hotovo. Ještě vlastně jsem zapomněl, že si do toho přidáme šery rajčátka. Ty nebudeme vůbec teplně upravovat, dáme tam takhle jako do té směsi a oni se nám udělají naším zapečením a trochu tam nasekáme petrželky. A máme hotovo. Směs máme hotovou, tak se přesuneme na stůl, kde si to doděláme a začneme si plnit lilky. Tak pojďte, jdeme. Máme tady petrželku, jak jsem říkal, tak si ji posekáme. A když koukám na ten kotel, co jsem tady zase udělal, tak to budou k večeři špagety, to je jasné. Já jsem vlastně někomu slíbil v komentářích, že udělám boloňský špagety, tak tohle je příprava na boloňský špagety. My si tím naplníme lilky, ale můžete si to smíchat i s těstovinama a udělat si k večeři těstoviny. A jestli chceš další takovýhle vychytávky, tak mi nezapomeň dát odběr. Tak, petrželku máme nasekanou, tak si ji přihodíme do směsi.
Máme tady šery rajčátka, ty si v půlce překrojíme a hodíme si to do směsi. Tuhle fintu s těma rajčatama si na mě vymyslel kameraman, tak jsem rád, že jsem si jednou říct ruku. Tak pojďte, jdeme plnit ruky. Tak, tenhle konec si odřízneme. Máme čepičku. Lilek si rozkrojíme. Vememe si žíci a žící vydlabeme. Tak, když se nám tam nějaká ta směs vešla, se toho nebojíme, pořádně do toho zajedeme. My jsme tady měli takovou debatu s kameramanem, jestli někdo pěstuje lilky na zahrádce. A pište mi do komentáře, jestli pěstujete lilky na zahrádce. Nebo baklažán. Hele, je to tam? Je. Tam se toho vejde na zem. Tak, takhle pěkně vydlabaný. Tak, a lilky si naplníme. Nebojíme se toho. Rajče, všechno, směs. Ty, oni jsou trochu bezedný, když na to koukám. Ono těch špaget asi zase tolik nebude. Jsem tady dneska slyšel takovou větu, že vařím zase pro dětský tábor. Tyjo, ten úplně dětský tábor by se nenajet. To zase není tolik. Skočím si do ledničky pro mozzarellu a posypem to mozzarellou. Pěkně to ještě pocukrujem mozzarellou. Když nám to trošku spadne, to nevadí, ona se nám tam připeče na tu gas trošku. Lilky máme připravený a můžeme jít s nima do grilu. Grill máme roztopený na nějakých 250 stupňů, když ho otevřeme, tak ho vlastně samozřejmě schladíme. Aby se nám ty lilky ze spoda nepřipejkaly, tak si pod nima vypneme hořák a necháme si puštěný jenom ty dva pravý. Je tady nějaká tma, tak se ho rozsvítíme. Ono to stejně není vidět. Tak jdeme na to, pojďte. Grill si otevřeme. Dáme si tam lilky a tenhle hořák si vypneme a zavřeme. My teď si nasekáme petrželku, protože si půjdeme vyndat z grilu lilek, protože už ho máme krásně zapečený. Někdo si ten lilek vypeká úplně do, nevím, teď mě nenapadá žádný slovo, do nesmyslu. Já se vždycky dělám jako tak na půl. Je to zelenina, ta se dá jí syrovat, takže jako nemusí to být úplně durh. Takže uvidíte, jak si to dělám já. Tak, jdeme si to posekat. Tak, máme nakrájeno, nasekáno a jdeme vyndavat. Pojďte. Nadáme si svařeckou rukavici a vyndáme si ho. Myslím lilek teda. No jo. A lilek si rovnou nadáme. Tady máme připravený prdínko. To si ho rozdělíme. A lilek si rovnou nadáme jak na prdínko. Ale sejra, ten tady necháme. Druhý lilek. Sejra necháme. Tady dáme i to. O čem jsme se bavili, co nám spadlo, nám to pěkně rozteklo. Já bych si nedělal žádný velký věci, takhle si to posypeme jenom petrželkou a máme to na světě. Máme maso, přílohu máme lilek a máme suprový letní jídlo. Můžeš si to udělat. Tak kuchtíci, tohle je Orniho zapečený lilek z hovězí mase a s rečetovou omáčkou a tady s mozzarellou. Ty, jestli chceš vidět víc takovýhle videí, tak mi dej odběr, like a zvoneček, ať se vidíme. A co teď přijde, to nevadí, to všichni víte, teď přijde ochutnávka, tu já mám nejradši. Tady rozteklej sejra ten já mám rád, jak 90% lidí v této republice. Je trošku vovolně nankovaný těmou rajčatovou salsou, nebo šťávou. A lilek, hele. Zase tahavej krásně sejra. Asi před minutou jsme to vyndali z grilu, takže to bude zase krása. Ale nic, pro vás to udělám. Takže se rozloučím, mějte se krásně, vařte, grilujte a u dalšího videa. Čau. Jo, to já můžu. Tak čau.